osvobození, které bylo nějakým způsobem v posledních obdobích diskutováno a šlo vlastně o umístění sloupu elektrického vedení a to ať už na pozemcích nějakého trvalého travního porostu anebo orné půdy. Takže dotaz byl, v jakém rozsahu oddaně z pozemku lze vlastně toto elektrické vedení osvobodit. Takže k tomu asi můžeme nabídnout paragraf 4 odstavec 1 písmenko N bod 7, kde je uvedeno, že se osvobozují pozemky v rozsahu zastavěné plochy uvedených staveb pozemky zastavěné stavbou podle stavebního zákona, přenosové přepravní nebo distribuční soustavy nebo rozvodného tepelného zařízení podle energetického zákona. Takže určitě to elektrické vedení patří k nějaké distribuční soustavě, kdy teda, která vyplývá z energetického zákona. O tom určitě nebudeme mít pochyb. Ale co osvobodíme? Tady ty dráty toho elektrického vedení určitě nevadí využívání toho pozemku. Nejsou to žádné pásy v lesích, kde samozřejmě zohledňujeme nějaké ochranné pásmo ale tady klidně může jezdit kombajn a i pod těmi dráty si poseká, si poseká, poseká to obilí a popřípadně traktor poseká tu trávu. Takže osvobozujeme pouze Zastavěné plochy uvedených staveb zastavěnou stavbou podle stavebního zákona. Musíme v celém zákoně rozlišovat, kdy ten náš zákon mluví o zdanitelných stavbách, což jsou ty naše stavby, které jsou vymezeny v paragrafu 7 zákona našeho, anebo kdy mluví o stavbě podle stavebního zákona. Ta stavba podle stavebního zákona je ta stavba, to už jsem zmiňovala, která je určitým stavebním dílem, které vznikne stavební nebo montážní technologií, vlastně bez zřetele na to stavební provedení. A zkrátka nejde jenom o terénní úpravu. To znamená, že my tady v tom případě budeme osvobozovat pouze ty zastavěné plochy staveb, to znamená ty tu betonáž, to stavební dílo, na které je ten stožár připevněn. Nebudeme řešit vlastně tu plochu pod těmi dráty, ale budeme osvobozovat nebo osvobození 4.1n bod 7 se poskytne pouze v rozsahu tady v tom případě těch čtverců nebo obdélníků na pozemcích podle těch jednotlivých druhů. Na pozemky okolo těch sloupů není důvod nárok na osvobození uplatnit ani přiznat z toho důvodu, že vlastně vlastníka těch pozemků to v užívání pozemků nijak neomezuje.